Mám za sebou víc než 20 let vlastní praxe v obchodě i v nákupu. A po 20 letech praxe jsem před 8 lety odešel na volnou nohu a od té doby naplno vzdělávám obchodníky i nákupčí. Z mých kurzů si odnesete. Za prvé, výborně porozumíte nákupnímu chování a rozhodování firemních zákazníků a ukážu vám, jak ho využít pro vaše lepší prodejní výsledky. Za druhé, ukážu vám, jak se bezpečně a výrazně odlišit od vaší konkurence a tím získat skutečnou pozornost a opravdový zájem každého firmního zákazníka. Za třetí, ukážu vám, jak posílit vaši přípravu a schopnost vyjednávat s firmními zákazníky ve změněných podmínkách, abyste dosáhli lepších výsledků. A za čtvrté, ukážu vám ověřené a úspěšné. Prodejní postupy pro různé druhy produktů a služeb, tak, abyste je mohli využít ve vaší praxi. Před každým jednáním s firmním zákazníkem, před napsáním nabídky firmnímu zákazníkovi, před přípravou obchodní prezentace pro firmního zákazníka si vždycky položte otázku, proč by s vámi měl zákazník spolupracovat. Jaký užitek ve vás má, jaký užitek mu přinášíte. Stačí jeden, dva, maximálně tři konkrétní body. A tyto body uveďte na začátku jednání, případně je uveďte na začátku nabídky. Spolehlivě tím získáte pozornost firmního zákazníka a při jednání vás bude dál poslouchat. A pokud to bude uvedeno v nabídce, tak ji bude nadále číst a vyvolá jeho zájem.